ráda a ráno se zbudím a zas budu vám pádat. Děcka, mají zmrzlé kosti, sáňku všem spojenosti. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytne, hrudky se dělají po nulu. Kolony aut, krok, sum, krok, bo silničáři, tak každý rok, jsou překvapení velice, že sníh zasypaný k silnice. A Pendolino stojí kdysi kupolový, zamrzli mu všechny CD-romy a policajti, ti to jistí z dálky, zalezli do arálky. Na Vysočině právě na vodičku. Takzvané rally, letní gumy. Tým kopců mezi říčí spěchali s melonama, teď jsou však i bedry. Na univerzálu studio sníh. Vlasárková sedí na sedmi. A v středu kalmě tak na Sibři 3 cm sněhu a u centrálky 4. Jak dávky vidíš na sněženiči, říkám si, právě Čechu, ty jsi byl ale strašný cít. Kdyby si popošel jen o pár kilometrů dále, tak jsem se teďka mohl kdysi v teple, v plavkách válet. Víš, co se člověk bál? Zajít do té skarátky. Jak jsou tam na tvých rovných stěnách sněhurky. A do toho všeho, jak vám brzdí nos a jíce. A tak ještě z pódia pro každé situace.